Ahoj, tady Robert a vítám vás na dalším výhledu na měsíc březen 2024 podle klasické astrologie a i z pohledu mayského kalendáře. Začnu tou klasickou astrologií. Vlastně první dva dekády měsíce března jsme většinou pod vládou znamení ryb v březnu, které přeje jak práci se sny, tak i uvědomění si té posvátné jednoty života. Protože ryby jako vodní znamení a poslední toho našeho zvěrokruhu nám připomíná, že jsme všichni jedno a že není vlastně jako rozdílu mezi vším živým a neživým, že tady něco jako vyšší jednota, která v sobě všechno zahrnuje a je pro lidskou mysl neuchopitelná, ale stále přítomná. Takže je to měsíc v tom březnu, tedy zhruba 20 dní, vlastně do té jarní rovnodennosti, tak těch prvních 20 dnů v březnu se můžeme právě s větší intenzitou věnovat snění, které bude velmi silné, léčivé. Dá se říct, že na ten čas se já se moc těším. Je to jeden z nejkrásnějších časů v roce za mě. Můžeme se těšit i na skvělou konjunkci mezi Jupiterem a Uranem v Býku, která rovněž přináší velmi pozitivní vibraci do toho kolektivního vědomí, takže může se dařit jak v duši a v duchu, tak i na té hmotné úrovni a dá se říct, že v březnu nám může přijít pomoc z hůry, pokud tu pomoc oslovíme. Jinak znamení ryb je velmi empatické, citlivé. Lidi, kteří jsou s tímto archetypem skrze svůj horoskop nějak propojení, a nemusí to být nutně lidé s sluncem, lunou, ascendentem v rybách, ale i lidé, kteří mají planetu Neptun v silné vazbě na své osobní planety nebo na slunce, lunu, ascendent, tak mohou vykazovat obrovskou citlivost vůči všemu, co se vlastně kolem vyskytuje, protože v rybách dochází jako k rozpouštění ega a tyto lidé často mají problémy definovat přesně to, kým jsou, protože cítí, že jsou vším. A proto březen, hlavně ty první dvě části nebo dvě dekády, od těch prvních 20 dní vlastně v březnu, je dobré se vědomě zabývat různými meditačními technikami, modlitbami, relaxacemi, spánkem, díky kterým těmto technikám nebo díky spánku může dojít k zázrakům, milosti, k vyléčení našich neduhů nejen na té fyzické úrovni, ale i na té psychické. A vyšlo to i z toho mayského kalendáře dobře tak, že těch prvních 20 dnů jsou pod vlivem velmi léčivých znamení. Jo, do 4. března, už jsem to zmiňoval i v minulém videu, tak jsme pod vlivem znamení deště, které často do našeho života přivádí různé zásahy a zázraky z hůry. A pokud jsme v souladu s tímto principem, který nás převyšuje, tak vlastně mnohem lépe chápeme, co se děje a můžeme to vnímat jako velkou pomoc. Jo? Pro lidi, kteří jsou velmi realisticky zaměřený a ta duševní hodnoty nedávají takovou důraz nebo důležitost, tak ty samozřejmě v tento čas to mohou mít poměrně jako obtížnější. Je jako záleží na každém z nás, a jak se k tomu postavíme. Doporučuji nepít alkohol, nebrat drogy,
příliš nebo v nějaké nezdravé společnosti neupadat do různých závislostí, ke kterým i toto znamení má sklony, takže je to přesně to, v čem, z čeho se můžeme osvobodit, jo, pokud nahradíme alkohol i nahradíme třeba právě nějaké nutkavé jednání, třeba jako hraní her nebo různé látky, které mění vědomí, které bereme třeba až příliš, tak závislosti většinou postihují lidi, kteří mají nedostatek sebelásky a nějakým způsobem sami sebe nemají rádi a zároveň nevidí smysl v tom, co se děje vlastně v tom každodenním životě. Takže často se říká, že ten, kdo pije alkohol nějak hodně, tak vlastně je to určitá forma hledání Boha, jo, nějakého hlubšího smyslu a je to o tom, že nám ta látka dá iluzi toho, že ten smysl nacházíme a pak ho zase ztrácíme a ten pocit, že ten smysl nacházíme, máme pouze tehdy, kdy používáme nějakou tu látku. Jo, a z toho pak vzniká ta závislost, která je velmi sebedestruktivní. Takže doporučuji se i zaměřit na to, zda nejste na něčem závislí a ta závislost může být někdy i trošku skrytá. Jo. Nemusí to být alkohol, nemusí to být něco takhle provařeného, ale může to být třeba závislost na odkládání nebo závislost na nutkavým přemýšlení o problémech. Jo. Takže ty závislosti můžou být jako záludně, nějakým způsobem schovaný za něco, co se považuje za normální a hodně vám to ubírá energii. Takže doporučuji se zamyslet nad tím, na čem byste vy mohli být závislí a pokud něco takového odhalíte, tak to životu odevzdat a nahradit to něčím novým. Jo, něčím léčivým. A vlastně v tom březnu, jak jsem říkal, tak do 4. března jsme pod vládou podle majského kalendáře pod znamením deště, což je ta magie pozornosti a síla pozornosti. Tak od 5. března do 17. března jsme v čase byliny, jo, která je za mě velmi rovněž, velmi, velmi spojená se znamením ryb a znamení Panny. Jo, tam to není identický, protože podle té majské kosmologie, tak lidé ve znamení Eb, cesta, bylina, člověk, tak tyto lidé jsou taky rození léčitele. A samozřejmě mnoho lidí neví, že disponují těmito talenty a dary v nějaké větší míře, tak se to může projevovat v tom konkrétním životě jako taková dobromyslnost a někdy až taková možná naivita, která je vlastně známá i u znamení ryb, protože opravdu toto znamení jako vidí krásu duše a dokonalost ideálů toho vlastně kam směřujeme, ale mnoho lidí na té úrovni není a často jsou naprosto v jiných světech. A v tomto životě ty světy jsou vlastně jako na sobě naskládaný všechny. Takže pak se někteří lidé můžou divit, proč cítí něco a následně se k ním dostává taková nebo onaká reakce. Takže může docházet i ke zklamání z lidí, kterým jsme věřili, ale pokud máte v sobě opravdu hluboký soucit a máte porozumění pro lidskou povahu, tak můžete odpustit. A to je přesně to, co se vyplatí dělat právě v březnu, protože snad nejvíce talentované znamení, které dokáže odpouštět, tak je právě znamení ryb. A tudíž v březnu, kdy toto znamení vládne,
A zároveň jsme v čase podle majského kalendáře v té klíčové fázi března ve znamení byliny, která přeje všemu druhům léčení, tak se můžeme zaměřit na celkové léčení lidské bytosti i vztahů všeho, co k lidskému příběhu vlastně patří. Takže já doporučuji, pokud máte opravdu nějaký tvrdý oříšek, který opracováváte celý život a nedokážete odpustit, protože svým způsobem na té logické úrovni je to opravdu neodpustitelné, co se třeba dělo, tak v tento čas máte velkou příležitost tomuto příběhu odpustit a osvobodit se, protože neodpouštíme proto, abychom schvalovali činy druhých, ale abychom osvobodili sami sebe. A pokud je třeba to naše vnitřní dítě nebo duše z minulých životů neustále naštvaná, protože opravdu ten zásah tam byl nějak jako drastický a je to hodně schovaný v tom našem vědomí, tak je tam těžko se dostat. Ale právě v březnu, zvlášť v tomto roce, nám přichází velká pomoc z hůry a je to velká příležitost tomu, abychom, pokud uděláme ten krok vpřed, tak aby se vlivem třeba jiných sil, jemnějších sil a možná i bytostí andělů nebo jiných pomocníků se témata, do kterých jsme se nemohli dostat, rozpustí jednoduše. Jo, takže doporučuji se od toho 5. března do 17. března věnovat všem možným léčitelským metodám, přístupům a rozvinout toho vnitřního léčitele. Máme ho v sobě všichni, ukázalo nám to tady už Ježíš i Buddha, že máme možnost léčit rukama, je to přirozenost člověka a někteří lidé tímto darem oplývají víc, někteří míň, nicméně máme to v sobě všichni. Jo, takže doporučuji i pro lidi, kteří si myslí, že ten talent rozhodně nemají, tak se na této úrovni rozvíjet, aby mohlo dojít nějaké pozdější rovnováze sil. Jo, protože pokud člověk zapomene rozvíjet určité části sebe sama, tak vlastně když to zanedbá, tak ta síla nebo to téma může upadat. Jo. Takže je dobré toho vnitřního léčitele probudit, uvědomit si ho. Neznamená to, že ho musíte používat profesně, že se musíte stát terapeutama nebo doktorama, zdravotníkama nebo lidma v pomáhajících sociálních oblastech. Stačí, když třeba dětem uvaříte dobrý čaj na jejich nemoc nebo zjistíte si, co vám dělá dobře v rámci vlastního sebeléčení a experimentovat s různými bylinnými čaji, pracovat s živlem vody, který bude samozřejmě velmi silný v tomto měsíci, protože voda léčí a doporučuji informovat vodu, dávat do vody záměr, poprosit vodu, ať vám vyléčí určité neduhy, o kterých víte, že je máte. Pokud je nemáte, tak posílit vaše zdraví a dát tam do té vody záměr toho, co si přejete. Experimentovat s bylýma koupelema, jít třeba do sauny. Je tady mnoho možností, jak rozvinout a posílit svého vnitřního léčitele. A právě v tom čase od 5. března do 17. března je to ideální čas se na to zaměřit. Potom od 18. března do 33. tedy do 30. března vstupujeme do velmi mocného silného znamení hada, které taky přeje léčení. Jo, ale zároveň je to znamení velmi kreativní, velmi vášnivé, takže může zaznamenat opravdu docela mocně příchod jara, které začne jarní rovnodenností 20. března. A až do konce vlastně toho měsíce jsme
pod vlivem znamení hada, které může probudit velkou vášeň a probuzení sexuálních sil, může probudit i velkou potřebu se nějakým způsobem vyjádřit, ale i plýtvat osobní silou. To je stín té hadí síly, že můžeme tu energii hnedka jako vyplýtvat na špatném stravování, propadáním závislostem, takže alkoholu a jiným látkám. Jo, v takové té rovnováze a správném použití to může být v pořádku, ale pokud člověk pak jako opravdu propadne svým slabostem, tak může velmi oslabit nejen svého ducha, ale to tělo. A v tom čase hada se to nabídne. Jo, had jako pokušitel a had jako léčitel. Jo, jako ten, kdo vám probouzí kreativitu a vnitřní síly. Takže je to na vás, co si vyberete. Já doporučuji tu variantu ponořit se do vašího kreativního procesu. Jo, pracovat s tou jako vaší energií vnitřní a zamyslet se nad svým sexuálním životem i nad tím, zda vás vaše práce naplňuje a zda vaše práce vám umožňuje rozvíjet vaše tvůrčí schopnosti a dovednosti a popřípadě v tom udělat změny, pokud se tak neděje. A nicméně 20. března, myslím, že to je ve středu, přichází jaro, s jarem proud nových tvůrčích sil. Pro ohnivá a vzdušná znamení je to dobrá zpráva, protože přicházíme z živlu vody do ohně a oheň nemá rád nudu, takže život bude rychlejší, lidé budou mít větší potřebu nějakého fyzického vybití, takže doporučuji i hodně cvičit. Pro jak čas byliny, tak i čas hada, což je velká část března, doporučuji vyzkoušet i různé styly jógy, protože yoga může mít velmi velký přínos pro probuzení těch léčivých sil i probuzení síly jako takové, abyste se ji naučili dobře nasměrovat. Jo, takže já jako měsíc březen vnímám opravdu jako velmi krásným časem, který může být velmi léčivý na všech úrovních. A tady bych se chtěl právě i spíš zaměřit na každou tu oblast, která je pro každého z nás důležitá, což je tělo, mysl, vztahy a duch. A právě co se týká té úrovni tělesné, tak experimentovat s různými potravinovými doplňky. Doporučuji zacvičit si nějaký styl jógy, zamyslet se nad svojí sexuální energií, otevřít se i různým příležitostem, možnostem, které mohou přijít jako dary ducha v rámci třeba i nějakých pracovních příležitostí. Co se týká mysli, tak tam se vyhnout jednak myšlenkám, které jsou negativní a mají tendence se opakovat, takže vystupovat, k čemu máme sklony, čemu máme sklony věřit, jakým myšlenkám, které plodí náš vnitřní dialog, tak kterým dáváme sílu a na kterým říkáme ano. A pokud říkáme ano myšlenkám, které nemají dobrou energii, například když dáváme příliš velkou energii pocitům oběti nebo myšlenkám oběti nebo myšlenkám našeho soudce a kritika, tak to nám vlastně jako škodí. Jo, a pokud s tím nic neuděláme, tak vlastně to schvalujeme a ničíme tak naši mysl, i naše tělo, i náš život. Jo, takže doporučuji
a hledat krásné myšlenky, a hledat, vytvářet si třeba osobní modlitby, afirmace, zpívat posvátné písně, které nás spojí s vyšším zdrojem. A tak to je lepší způsob, než mluvit o špatných vlastnostech svých nebo lidí. Nejhorší je mluvit o lidech, kteří nejsou přítomní a nemohou reagovat na vaši kritiku a vnášíte tak jed, který je pak může ovlivnit i z jiných stran, takže doporučuji nemluvit. Je to čas těžký, ale doporučuji opravdu si to hlídat, snažit se nemluvit o lidech, o jejich špatných stránkách, jejich nepřítomnosti, lépe se zaměřit na tu kreativní činnost, na ten proud tvořivosti, který nám právě přijde hlavně v té poslední části měsíce. A co se týká vztahu, tak doporučuji navštívit v březnu nějakého terapeuta, numerologa, astrologa, kohokoliv, komu důvěřujete, s kým se cítíte dobře a svěřit se mu se svými úskalími, se svými osobními výzvami, každý je máme a zajděte za někým, kdo umí nesoudit, jo, kdo vás nebude hodnotit, ale zároveň vám bude schopen třeba dát nějaké zrcadlo upřímné a možnosti, jak by třeba reagoval ve vaší situaci, protože to vám může rozšířit pole možností. Také doporučuji, pokud budete chtít posílit váš partnerský vztah, tak zaměřovat se hlavně na ty dobré stránky, protože často ty dobré stránky opomíjíme a zaměřujeme se na ty špatné. Jak to děláme uvnitř, tak to děláme i našim bližním a tím někomu nepomáháme. A pokud se zaměříte na ty dobré stránky, tak oni posílí. A druhá strana posílí důvěru, že jim někdo věří a je to mnohem lepší motivace ke změně, než když musíte někomu dokazovat, že jste nějaký, i když se to ten druhý nemyslí. Takže dávejte to, co chcete dostávat zpět, takže pokud chcete víc lásky, tak se ji naučte vyjadřovat. Pokud nechcete, aby vás partner kritizoval, tak ho taky nekritizujte, spíš hledejte ty dobré vlastnosti. Samozřejmě, kdyby tam byla nějaká velká nerovnováha, tak je potřeba nastavit zdravé hranice. To patří i k tématu ryb, kdy je dobré umět říkat ne bez pocitu viny. A hledat krásu, která časem roste, protože naše fyzická těla jsou dočasná, stárnou. A myslím si, že i ve stáří člověk může být velmi krásný a může mít i krásné tělo, ale je to především o té duši, která je uvnitř. A mnoho z nás se vlivem různých reklam a trendů, jak můžeme hodně zaměřovat na to, jak vypadáme v té hmotné rovině, ale opomíjíme jakoby to, co je za ní. A hloupý je, že ta fyzická úroveň vlastně jako chřadne, takže ta krása je velmi pomíjivá. A ten duch, když na sobě pracuje, tak je čím dál tím krásnější. Takže doporučuji se koukat víc lidem do očí a opravdu rozpoznávat, kdo v sobě nosí krásu uvnitř, protože ta bude postupem času zářit víc a víc a ovlivní i to vaše fyzické tělo. Dá se říct, že v březnu je dobré i se zamyslet nad dlouhověkostí a pochopit, že naše tělo se dá velmi dobře ovlivnit i povahou našich myšlenek, naším duševním postojem
A často to může být dost zásadní klíč k tomu, jak si prodloužit život. Takže jelikož i hadí medicína a vůbec symbol hada je často spojen s DNA, tak se v tomto čase může probíjet mnoho vnitřních sil, které mohou hraničit s kouzlem. Takže pokud se člověk jako bude zabývat sám sebou vnitřní energetikou, tak může objevit spoustu darů, jo, o kterých doposud třeba neměla ani tušení. No a důležité klíčové dny v tomto měsíci, tak jak jsem už mluvil o té jarní rovnodennosti, která spadá na 20. březen ve 4 ráno, je to v den Jelena, je to krásný den pro definování, aktualizování si svých současných vizí a cílů a záměrů, které nám opravdu dávají smysl. A 10. března máme novoluní v rybách. Jo, a je to čas, kdy můžeme pocítit, že se nám to tělo a duše cítí buď lépe, anebo hůře, tam můžete zaznamenat takový ten výsledek vašich původních snah. Takže pokud jste svému tělu se snažili vycházet vstříc, tak kolem toho novoluní 10. března můžete pocítit velkou úlevu a návrat životních sil. Pokud jste tělo zanedbávali, hodně nezdravě žili a nerespektovali řeč vašeho těla, tak můžete pocítit zhoršení vašeho fyzického stavu. Jo, takže tam uvidíte. A 25. března nastane úplně ve vahách a to je čas, kdy je dobré se zaměřit na rovnováhu mezi vašimi potřebami a potřebami vašeho partnera. Je to silný úplněk, protože bude provázen zatměním měsíce a v tomto čase může opět mnoho vztahů být pod nějakou takovou jako zkouškou toho, jestli spolu být nebo nebejt. To zatmění to vždycky ještě nějakým způsobem posílí tohleto téma, takže doporučuji být trpělivý, snažit se být opravdu spravedlivý v těch stazích a snažit se vždycky o co největší rovnováhu. Pokud já něco potřebuju, tak zároveň bych měl být ochoten to dát tomu druhému a mělo by to být co nejlépe vyvážené. Jo, a já si myslím, že každý cítí, pokud jako opravdu na sobě nějakým způsobem pracuje, tak vycítí, kde ta rovnováha je. Jo, takže snažte se ve svých stazích tu rovnováhu posílit. Jo, může vám v tom hodně pomoci právě taková ta technika škály, jo, živlová. Podívat se na to, jak to máte v zemském aspektu, vodním, spirituálním aspektu, jo, ohňovým, to jsou ty koníčky, a vzdušným, to jsou jako různé kontakty a přátelé. Takže jo, pokud třeba váš partner chodí hodně do společnosti, jo, tak zkusit si opravdu taky najít nějakou kámošku nebo kamaráda, s kým byste mohli jít ven, abyste dorovnali třeba tu nerovnováhu. Jo, pokud zase všechny finanční záležitosti spadají na jednoho partnera, jo, a jste v partnerství, tak se snažit zase jako posílit a vyrovnat tenhle ten živel, jo, aby jste byli zapojení a sami se cítili dobře. Pokud se někdo z vás věnuje příliš různým duchovním technikám a druhý tuto oblast opomíjí, tak abyste tomu partnerovi rozuměli, tak se aspoň taky, jo, najít si svoji oblíbenou praxi a nedělat ji třeba tak intenzivně, ale abyste vždycky měli ten kontakt, abyste nestratili to porozumění, protože každý má jiné nastavení těch živlů, takže každý ty potřeby má trošku jinak a má i jiné talenty a dary, takže samozřejmě ta rovnováha není jako 50 na 50 vždycky,
ale je to vlastně v každém žilu prostě malinko jinak nastavený. A pak je tady živel ohně, to jsou ty koníčky, že pokud se váš partner hodně realizuje, chodí každý den nebo týden dvakrát někam na nějaký seminář nebo na svůj koníček, tak si to zařídit taky tak. Jo? A pokud možno si o tom promluvit s partnerem, že je potřeba, abyste to měli všichni, nebo všichni oba dva vlastně jako nějakým způsobem tyto živly jako uspokojený, abyste se mohli radovat z toho svého osobního rozvoje, protože ve vztazích to je vždycky složitější v tom smyslu, že jednak každý partner má svůj osobní horoskop, na kterým pracuje, takže má svůj příběh, má svoji historii osobní a má svoje vize. To samý má partner a pak máte dohromady ještě ten vztah. Jo, proto se třeba v klasické astrologii vypočítává i jako energie toho ducha vztahu. Jo, takže máte vlastně najednou další horoskop navíc, který vám přidává další výzvy a další otvírá další možnosti. Takže pokud stojíte před nějakým důležitým rozhodováním, jako zda někým, s někým být nebo nebýt, a já jsem vždycky toho názoru, že pokud ta láska tam přítomná byla, tak se vyplatí jako to nezdává. Takže pokud víte, že jste prošli tím tou fází toho výboje, tou zamilovaností a bylo to tam, tak to tam pořád někde je, protože vlastně nikdy nic nikdy neskončilo. Jo, takže se tomu můžete to obnovit, můžete ty vztahy vrátit do té rovnováhy a pracovat na nich a překonat karmu vašich předků, protože všichni vycházíme z nějakých predispozicí a pokud nebyly jednoduché ve vašich rodech, tak je jasné, že se člověk pak potýká s těmi ty tématy i v tom současném stavu. Takže úplně jak ve vahách nastane 25. března, bude doprovázen zatmění měsíce a může to být zkouška, takže doporučuji trpělivost. Velké konflikty spíš řešit po úplňku, tam už ta energie je malinko taková jako lépe se to ovládá, lépe se to integruje. Pokud budete ty konflikty řešit před tím úplňkem nebo v ten den, tak si myslím, že jako je to kolikrát zbytečně náročný. A většinou se k ničemu třeba nedojde. Takže přeju vám krásný březen, je to měsíc léčení, velkého léčení, příchodu jara, krásný měsíc, plný podle mě jako velkých příležitostí, takže užijte si ho a jděte za svými sny, probuďte svého vnitřního léčitele a mějte se krásně.